kulturním centru v Petrovicích u Karviné dostali příležitost všechny kreativní duše, a to díky připraveným dílnám s tématem tvoření z pedigu. Poslední zářijové pondělí se zde od 16. hodiny začali scházet návštěvníci, kteří rádi něco tvoří a baví je rukodělná práce. Instruktorkou se stala Beáta Venglářová, která má bohaté zkušenosti a snažila se je zde předat všem přítomným. Ženy tvoří takové podtácky. Jo? Kdo bude chtít, může si vytvořit i podhrnec, takovou podložku, třeba když máte teplý hrnec, jo? Ať vlastně nepálí, že se stůl, tak vlastně něco takové. A takové podložky, ty jsou vlastně pod kávu, čajíček, pod nějaký nápoj. Komu pedik nic neříká, máme krátký vhled do této tématiky. Je to přírodní materiál, je to vlastně vnitřek liány, no a chce to zkoušet, jo? Protože jako vypadá to z začátku, že to je strašně složité, ale myslím, že postupně, když si to každý vezme do ruky a zkouší, tak to prostě zvládne. Já myslím, že i děti to zvládají, že jako ve škole. Pedik je tak opravdu materiál s mnohými možnostmi. Z toho pedigu se dají utvořit takové věci jako ty ošatky, co tady máme vystavené, a košičky. No, prostě na co si člověk vzpomene. Akce byla podpořena projektem Synergie, integrace společností a institucí pohraničí Godova a Petrovic u Karviné, který je spolufinancován z prostředků Evropské unie, a to v rámci Evropského fondu pro regionální rozvoj, programu Interreg 5A Česká republika Polsko. Sama instruktorka ocenila nadšení přítomných dám. Všichni se snaží strašně, jako jo, je vidět, že každý do toho dává prostě co se dá. Úžasné. Často píšu pochvalu, protože fakt jako pro duchoce to je zpestření a člověk je rád, že má kam jít mezi příjemné lidi, takže já si to moc chválím a děkuji za to, že to je. Tak ty akce jsou úžasné, protože člověk se naučí hledat co ještě jako neměl v ruce, neohmatal si a neumí to. Takže pořád něco nového a to nás zajímá. Kolegyně je šikovná holka, no já jsem, ale vytáhla mě tu, tak jsem musela jít. Pojď mezi lidi a to. Kdo nestihl nebo ho tématika zaujala, nemusí smutnit. Dílny jsou v plánu i do budoucna. To pedigové tvoření vlastně máme po třetí, v tomto roce je to po druhé a uvidíme, jestli se to bude líbit a bude zájem, tak to bude ještě zase znova pak, když mi tady pozvou. Každá kreativní činnost posiluje i ducha, a tak si ženy odnesly nejen krásnou památku, ale i dobrý pocit, že svůj volný čas trávily aktivně.